Takže dobrý den. My jsme tady zase Gába a Buchta, že jo, všechno točeno v jeden den ve stejném oblečení. Není to, že bychom takhle chodili v oblečení pořád, ale točíme to v jeden den a mysleli jsme si, že těch 15 otázek zvládneme v jednom videu. Je to na to 10 minut, tak jsme stihli vždycky jenom trošičku. Já jsem v minulém videu nakousla otázku, jaký máte názor na porodní asistentky a duly u porodu? Tak porodní asistentky u porodu většinou chodí. Tak to jsme my. To jsme my. Takže porodní asistentky, který rodí. Kladný názor. Nikdy se mi nestalo, nebo nestalo asi, že by šla nějaká cizí porodní asistentka, nebo i od nás z porodního sálu asistentka, která by byla jenom u porodu a nerodila si. Vždycky, když jsme přijeli do služby k někomu k porodu, tak jsme si ho i odrodili. A duly, s dulama se asi s Míšou shodneme, že duly, nemáme s nimi vůbec žádný problém. Tam je důležitý, aby si ta rodička vzala osobu, která jí prostě blízká, příjemná, chce porod prožít, nechce tam být sama hlavně. A je jedno, jestli tam má tatínka, dulu, tetu, strejdu. Je důležitý, aby ona se cítila dobře. Prostě. Jo, takže je lepší mít dulu u porodu, než tam být sama, když tam sama být nechci a nikdo jiný z rodiny nebo z okolí kamarádek nemůže. Tak asi. Za mě dula taky, jako nic proti tomu nemám, nevadí mi to. Když nezasahuje samozřejmě do práce a neradí tý ženě nějaký a nebo jako do věci. Práce porodní asistentky, potom jo. Dochází ke konfliktu a není to úplně vhodný. Ale když prostě je tam opravdu jenom čistě pro tu ženu a pomáhají, tak proč ne? Je tam jenom jako ten doprovod. Nemám s tím problém. Tak, co nás vedlo k tomu pracovat jako porodní asistentka? Tak já na škole úplně jsem neměla pevně daný na střední, že chci být porodní asistentkou. Už jsme se tohleto odpovídali v Malých láskách, neodpovídali? Asi jo, ale oni to asi neodvysílali. No, ne? Oni asi řekli, že to je nepublikovatelné. Že to na to. Jo, mě to tam kousek odvysílali. A mě to táhlo teda asi jako dětská sestřička, anebo porodní asistentka. A jakož to bylo oboje v Plzni, tak jsem udělala přijímačky na porodní asistentku. A tam jsem taky začala pracovat. A vlastně hned po škole jsme šli vlastně na porodní sál. Já už na praxi, když ano, člověk jako prochází ty různý oddělení. Tak co vám nejvíc sedne? Kde se vám prostě nejvíc líbilo a za mě sál. My jsme vlastně obešli od dětského oddělení, to samozřejmě jaký bylo hezký, gynekologie, tak tam zase jsou jiný. Tam zase třeba mně se hrozně líbily ty babičky a ty, to jsou zase úplně takový jiný jako... Je to jiná práce. Jiná práce. S jinýma lidma, no. Ale taky hezká. Ale samozřejmě ten porodní sál a ten porod samotný prostě... To prostě mělo něco do sebe. To prostě já jsem říkala, že musím na sál a přes to vlak nejde. A za to jsem byla strašně ráda, že jsem se tam dostala. Je to práce. A hnedka prostě... po škole, což asi úplně všude, nevím jestli hnedka to... Já nevím, jak je to v jiných porodnicích. Možná by mě zajímalo, jak to je v jiných porodnicích. jestli nepostupují třeba, že musí nejdřív na 6 nedělí, pak jdou někam a pak to. Že my jsme šli rovnou na ten porodní sál. Kolečko. Takže my jsme byli dány hned na porodní sál. A... Kde jsme byli vlastně až do... Do konce. Až do konce svých životů, ne. Do otěhotnění samozřejmě. Takže ten porodní sál... Je to hrozně specifická práce. Hezká, někdy samozřejmě náročná, někdy i smutná. Ale převážně veselá. Ale převážně veselá. A opravdu máte pocit, že děláte něco jako užitečného. Jo. Když vám ta žena ještě prostě poděkuje nebo se vrátí třeba za rok. Že je to rok, co jste rodili, poděkuje vám. A nebo si vzpomenou, mně se tenkrát stalo, že mi volali po roce, nevím, jestli můžu říct, paní Škodová a pan Škoda, to si pamatuju, mi volali do práce po roce, že syn slaví narozeniny a že na mě myslí. To bylo takový hezký. Dostala jsem od nich domácí kmín, tenkrát jako dárek, flašku, nějaký jakoby dárečky a to si pamatuju, že to bylo strašně hezký, že po roce si ty lidi na mě vzpomněli a zavolali mi do práce, že na mě myslí a že děkuju. To je takový hezký. Takže tohle potěší určitě.
Já si na mé jméno nepamatuju. Ne, ale to ti utkvělo. Jo, Kmín. Jo, Kmín a pan Škoda, paní Škodová. Hrozně fajn na dětové. Tak, z vaší pracovní zkušenosti, jaká je obvyklá doba, po kterou se páry snažily otěhotnět? Tak to je samozřejmě různý. Třeba například můžeme s naší osobními a Míša. Tak nám to samozřejmě trvalo delší dobu. To otěhotnění, měli jsme tam komplikace, to jsem říkala, v malých láskách, jeden potrat, delší dobu jsme nemohli otěhotnět. Pak teda samozřejmě máme Matýska krásného, zdravýho, takže všechno dobrý. A Míša? To je pravý opak, no. Bác! My jsme si to naplánovali, jasně dan po svatbě otěhotnět. A tak se nám povedlo, no, takže... Takhle to asi chodí i, nebo takovýhle příběhy jsou, i co máme vlastně na sále. My vlastně nevíme, jak dlouho ty lidi těhotní. My víme, když jestli byl nějaký problém, tak samozřejmě to má paní napsaný v papírech, že jo, že třeba to je těhotenství po umělém oplodnění, nebo že tam byly nějaký předtím operace. Takže až takhle my zjistíme, že teda to nebylo úplně hned. Pokud nám ta žena jako sama třeba mezi řeči neřekne, jak dlouho se snažili a jak dlouho to chtěli. Samozřejmě teď ta doba na to těhotenství je jakoby horší, nebo teď je to těžší, si myslím, i takhle, co mám okolí, tak kromě buchty samozřejmě. Já jsem výjimka. Tak je to spíš, bych řekla, jako těžší otěhotnět hned, co si to naplánujete. A tak je to vliv zase, že jo, dlouhodobě užívání antikoncepce, životní styl, práce. V dnešní době prostě ženy, muži pracují jinak než před 15-20 lety. Určitě to je jiný. Takže úplně nedokážeme říct, jaká je průměrná doba. Taky záleží na tom, jak ty dva spolu jako žijí. Spí. No, tak nějak. Co pak žít se dá různě. Tak, teď ty čteš. Tak, názor na Hamiltona a indukovaný porod. Takže já osobně za mě preferuju přirozený porod. Rozhodně jsem odpůrce nějakých císařských řezů na přání. Chápu, že pro někoho to může být příjemná představa se na hodinu nechat uspat a po narkoze se zbudit a nechat si dítě dát do náručí. Ale za mě teda rozhodně ne, já rozhodně bych preferovala přirozený porod. A co se týče jako vyvolání porodu Hamiltonem nebo indukovaným porodem, tak samozřejmě je spousta důvodů, ať už ze strany té matky, dítěte, kdy je potřeba prostě ten porod ukončit dřív, než nastane samotný termín porodu. A nebo samozřejmě indukce Hamilton po termínu porodu, kdy prostě tam jsou taky samozřejmě nějaký hrozící komplikace a kdy prostě dlouhý přenášení taky není úplně ideální. Takže samozřejmě lepší varianta je Hamiltonův hmat. Je to nefarmakologický, bez léků. Je to prostě takový... Nebolestivý. No, tady někdo může povyprávět. Já jich měla asi 6. No, určitě lepší, samozřejmě jako... a musím říct, že v naší porodnici se takhle postupuje, že se jde od neinvazivního až po samozřejmě. Nějaký extrém, jo. Záleží taky na času. Hamiltonův hmat není to o tom, že vám udělají ráno Hamiltonův hmat a vy odpoledne porodíte. Potom samozřejmě, když ani Hamilton nestačí a dochází čas, tak potom samozřejmě tak už se dává medikace. Tabletky ve formu jako indukovaného porodu jsou na místě. A taky to není o tom, že ráno dostanete tabletku a odpoledne porodíte. Takže takovýhle jsou postupy. Takže shrnutí je samozřejmě, když je potřeba, tak Hamilton indukce, určitě. Zásahy do těhotenství, když potřeba samozřejmě není, všechno je bez komplikací. Tak není důvod. Tak není důvod a beze všeho. Tak nějak. Co byl pro vás největší šok, když jste začali pracovat jako porodní asistentky? A to už zase příště. Tak se zase loučím.